zdravím vás u dnešního videa. Dnes jsem si pro vás připravil samozřejmě zase nějakou pecku a bude to částečné zatmění měsíce. A abych ještě nezapomněl, dnes je takový význačný jeden den, protože přímo před 50 lety přistálo Apollo 11 na měsíci. A pokud budu potom dále natáčet a bude tma, tak já nehodlám svítit, takže to přepneme do takového zeleného režimu, neboli noční vidění. A aby to nebylo málo, tak budu takovej jako žabička zelený, ale to mě vůbec nevadí. A díky tomuhle tomu zdravím svého kamaráda Milana, protože on má rád žabičky. Takže čau Milane a jdeme na to. No a už se nám to krásně začalo takhle sumírovat, je to nádhera, když teda vyjedu, tak tamhle je lišák. Nevím, jestli ta kamera to teda takhle rychle veme. Tak. Ale prostě foťák v tomhletom směru je daleko lepší, takže budeme dál pokračovat v fotkách. Tady máte ode mě takový malý bonus, různé clony, různé nastavení i různé časy. A to je pro dnešek od zelené žabičky všechno, takže se s váma loučím a zase příští středu u dalšího videa. Čau. Dostáváme se na závěr tohoto videa. Doufám, že toto video se vám líbilo, pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte dát like, kdo mě neodebírá, tak budu rád, když mě začnete odebírat a příští středu se zase můžete těšit na další video, tak se zatím mějte, čau.